Ahoj, já vás vítám u 3. dílu čtení 7 krásky. Pokud jste neviděli předešlý díly, tak se na ně rozhodně podívejte. A nebudu to nějak extra okecávat a jdeme rovnou na to. 3. kapitola se jmenuje Stalker. Když už jsem tak bloudila těmi uličkami a s nesmírným úžasem sledovala, jak málo lidí tu je, nenapadlo mě nic jiného, než seznámit se s novými soused. Doufám, že půjde do toho baráku s tím černým plotem. Já sice nikdy nebyla a ani asi nikdy nebudu společenský typ lidí. Dobře, zvláštní formulace věty, dobře. Ale ráda bych zjistila, jestli na tomhle uchvatném místě existují lidé, jako jsem třeba já. Divní a jiní. Prostě outsideri. A proč nejde může jít rovnou do toho baráku s tím černým plotem. Vždyť je nazvala, že jsou divní. Zdalo se, že všichni ještě počkej, kdy toho chlapa, toho kluka, co potkala, tak ten byl prostě divnej. Proč se s ním nejde skámošit? No dobře, to by byla stalker asi ona, protože by ho pronásledovala, když od ní odešel. Dobře. Zdálo se, že všichni ještě v 8 ráno nevycházejí ven. Tak tam nemají seniory a Penny, kam by chodili na 7. Dobře, to byl blbý vtip. Možná zrovna se svými dokonalými rodinami pořádají společné snídaně, stejně jako já kdysi s mámou i tátou. To bylo ale také pryč. Stejně jako mé přátelství s Hannah. Jo, ona je vlastně pořád zdrcená. Všechno, co kdy bylo ve Vancouveru, bylo pryč. Bohužel i to, co jsem měla ráda, jako byl třeba táta. Při vzpomínce na něj mi po tváři stekla slaná slza. Už zás... Dobře, ne. Zase na ní nemůže být tak ošklivá. Rychle jsem si ji setřela a podívala se na dům, v němž bylo ticho, ale venku na zahradě někdo mluvil. Já si myslím, že ten stalker fakt bude ona. Jako na potvoru to byl temný dům, ten v němž zřejmě bydlel nějaký vrah. Díky bohu, že tam jdete. Fakt. A podle debaty nebyl sám. Najednou se debata strhla v hádku a někdo vzal zakliku u černých vrat. Srdce mi bušilo jako o závod a dech se mi zatajil. Byl den, ale nikde ani noha a vsadím se, že kdyby právě z vrat vyšel... z vrat vyšel masový vrah a zabil mě, nebyl by jediný svědek, nikdo by si toho prostě nevšiml. Co si to ta holka myslí? Jaký jsem měla představy o životě? O životě. Kdekoliv. Já nevím, jestli je to ale asi je to město, ne? Já jsem zapomněla, jak se to jmenuje. Kamloops? Tak nějak? Ale myslím si, že je to prostě malo město. Díky bohu pro mě vyšel z toho potemnělého a děsuplného domu jen kluk, jeho jsem ten týžden už viděla. Ulevilo se mi a s úsměvem jsem sledovala mého prince a kafeťáka od jezera, jak zavírá vrata. Když mě spatřil, byl překvapený stejně jako já před chvilkou. Dobře, takže ho vlastně sledovalo. No, kdo by na jeho místě nebyl, nejdříve potkat divnou holku v lese u jezera a teď u svého domu? Až teď mi začalo docházet, jak to asi vypadá. Když se ke mně kluk s malým úsměvem přiblížil, modlila jsem se, aby mu v hlavě nenaskočil obrázek mě, jak ho stalkuju, protože to tak očividně vypadalo. Jako stojí tam před cizím barákem a sleduje, co se bude dít, takže jako... Nemohla si vydržet ani 58 minut bez toho, aby si neznala mé bydliště a jméno, zeptal se kluk a já se proklínala za to, Daisy právě změnila svou orientaci, ona proklínal. Proklínala za to, že jsem neodešla prostě domů nebo do jiné ulice, protože si také všimla, jak blbě to vypadá.
Trápila mě ale ještě jedna věc. Ten čas věděl na minutu přesně. Prostě je divnej. To by bylo to poslední, co mě trápí. Alespoň nepočítám minuty od našeho potkání. Zasmála jsem se a klukovi hrál na tváři pořád ten stejný úsměv. A vůbec, já tě nesleduju. Bydlím kousek odsud. Dodala jsem, abych ze sebe smetla tu špínu, kterou na mě hodila ta náhoda setkání. A kluk jen s úsměvem přikývl. Já vím, včera jste se přistěhovali. Viděl jsem tě i večer u toho jezera. Chtěla jsem mít s partou za tebou, ale utekla si nám. Řekla naopak kluk a já se zamračila. Dobře, tohle by mě hodně vyděsilo. A já, že tě sleduju, prskla jsem v obraně, protože mi ten záhadný kluk opravdu začal nahánět strach. K tomu jezeru si večer přišla ty. My jsme tam byli před tebou. A to, že jsem vás viděl z okna přijet, taky nic neznamená. Štěkal kluk v obraně a máchal rukama kolem sebe. Až jsem se bála, aby mě neuhodil. No, to by byl krásný začátek, jako. A dneska ráno ta zavese nadzvedla obočí a kluk se zamračil. K tomu jezeru chodím každé ráno. Ty si tam neměla co dělat. Spražil mě pohledem a já se pousmála. Zdávám se. Zasmála jsem se v obraně, zvedla ruce do výšky mé hlavy a klukovi se na tváři opět objevil úsměv. Oni se právě hádají, kdo koho sleduje, dobře. Já jsem z toho zmatená čím dál tím víc. Na stalking je tu spíš Danny, dal šepten kluk a zřejmě nečekal, že ho slyším, protože když jsem se na něj tázavě otočila, on si překvapeně zkousl spodní red, přičemž byl ještě víc sexy než normálně. Ježiši Daisy, prober se, vždyť toho kluka vůbec neznáš, okřikla jsem se v duchu a v duchu si vlepila pořádnou facku. Ještě před chvílí ho měla za ultra divnýho. Dobře, hodně velká změna jejího pohledu na kluka. Ale ještě divnější je, že teda něco řekne na hlas, cápek, a myslí si, že jí asi jako že ho asi neuslyší, ne? Tak to nemá říkat. Ach jo. No, odkašlala jsem si a pokračovala v naší konverzaci. Mají zajímavý kamarády, řekla jsem s narážkou na jeho předchozí větu o jakýmsi Danym, který stalkuje lidi. Jo, to nebylo myšleno jako, že stalkuje kde koho, on jako nestalkuje, ale občas dokáže dost překvapit. Bránil svého zřejmě kamaráda a opět to ve mně vyvolalo dojem, že mi čte myšlenky. Zajímavý, pokývala jsem s úsměvem hlavou. Jakže se jmenuješ? Otočila naši debatu princ a káfeťak od jezera. A já se zamyslela, zda mu své jméno opravdu říct. Mé jméno v překladu znamená sedmikráska a je to jako jméno pro psa nebo králíka, což mým rodičům v jejich 18 letech, co mě máma porodila, zřejmě nedošlo. A tak jsem se jen pousmála, ze země utrhla malou sedmikrásku, dala ji klukovi do dlaně a bez jakéhokoliv dalšího slova nebo pohledu jsem zmizela za vraty mé zahrady. Tentokrát jsem nechala nepochopeného a překvapeného stát jeho, stejně jako on mne ten samý den ráno. To je na jednu stranu docela takový, jakože je to divný, ale je to takový svým způsobem hezký. Svým způsobem. Ale, no. Jen co jsem přišla, už mi máma podávala do ruky prázdnou tašku se slovy, tak si to tady prohlédla, už víš, kde co je, tak tady máš tašku a můžeš jít nakoupit. Neměla jsem ani čas něco namítnout, protože mě otočila směrem ke dveřím a za mnou je zabouchla. Nejtrapnější asi bylo, že můj princ a káfeťák od jezera stál stále před naším domem s tím, že už se jen tak nevrátím a v ruce nechápavě tiskl sedmikrásku. No, to asi muselo být docela trapný, no. Líbí se mi, že neřekla máma ani ahoj. Tiše jsem, no a nebo jako, jak bylo, nestalo se ti nic? Všechno v pohodě? OK. Tiše jsem kolem něj prošla a snažila jsem se být nenápadná, ale vzhledem k tomu, že jsem šla přímo kolem něj, mi to nevyšlo a kluk mě pevně chytil za loket a já tiše zanadávala. Jako, to by musela být vyloženě neviditelná, aby si ji nevšiml.
Kam zase mizíš? Zeptal se a sedmikrásku si začal pro mé překvapení zandovat do peněženky. Do krámu. To bylo moc rázný. Do krámu, pokrčila jsem rameny a ukázala mu tašku. Dobře, a víš kam? Zeptal se, jako by mě chtěl on sám nasměrovat do jeho oblíbeného obchodu. Cestou jsem viděla nějaký malý krám, poukázala jsem směrem, kdy jsem byla a než jsme se podruhé zadem potkali. Tak jo, tak pozdravuji brigádníka čárky. Tak jo, tak pozdravuji brigádníka sedmikrásko. Mrkl na mě a opět odešel. To vážně naše přátelství mělo být o tom, že si řekneme nepochopitelnou větu a odejdeme? Zamyslela jsem se, ale ne na dlouho, abych se stihla do oběda vrátit domů, protože obchod byl celkem daleko, což mamka moc nedomyslela. Tomuhle se říká obchod, zamračila jsem se a rozhodila rukama, protože v takzvaném obchodě se nacházely už po ránu tvrdé rohlíky, pár balíčků bonbonů, nějaké džusy, mléko a pár mléčných výrobků. Vzala jsem tedy 10 rohlíků, 2 balíčky jojo bonbonů, máslo, nějaké sýry a 2 džusy. Vše jsem položila k pokladně a pár minut čekala, než vůbec někdo přišel. Čas, pozdravil kluk. Čau, pozdravil mě černovalský kluk, jako by jsme se znali už bůh ví jak dlouho a já jen protočila očima. Po pár vteřinách, co mi před očima pípal přístroj, jež četl čárové kódy na mém nákupu, se mi rozsvítily oči. Ty jsi brigádník? Zeptala jsem se s nadšeným úsměvem. No, proč? Kývl kluk a chvíli mi daroval nechápavý pohled. Mám tě pozdravovat od... Zarazila jsem se, protože jsem neznala jméno toho bělovlasého kluka a říct mám tě pozdravovat od prince od jezera by asi neznělo moc dobře. Od jednoho bělovlasého kluka. Nadzvedla jsem rameny. A černovlásek se na mě nechápavě podíval. Nadzvedl pobaveně obočí a na tváři se mu poprvé objevil pobaven úsměv. Jasný, zasmál se a podle všeho jsem se musela jevit jako totální debil. Ano. Trochu jsem znejistila a začala si nákup dávat do tašky. Ty nevíš, jak se jmenuje, nevíš, jak se jmenuju já, ale víš, že mě máš od někoho pozdravovat. Zasmál se černovlásek a já nervózně přikývla na souhlas. Protože přesně takhle to vlastně bylo. Já jsem Danny. Au. A řekl a já otevřela pusu do kořán a poté se můj výraz změnil v pobavený úsměv. Známý stalker, že? Uchechtla jsem se a na pult položila požadované peníze. Kluk mě nechápavě sledoval, ale já si byla na 100% jistá, že je to onen Danny a ne dobrý stalker. Tak ahoj Danny, jeho jméno jsem řekla s úsměvem a hned potom, co mi mávnul na rozloučenou, jsem nadšeně odešla z obchůdku. OK. To je mega divný. A mrzí mě, že zbývá už jenom 1 kapitola, protože to ale by mohlo být velice zajímavý. Ale pane bože, já vůbec nevím, co si o tom mám myslet. Jako, já jsem tam asi chtěla vytvořit nějakou zvláštní atmosféru, zamilovaný trouhelník předpokládám, ale je to mega divný. Prostě, co to je? Kdo o svých kamarádech... takhle, jako když řekneš kamarádovi, jako ty jsi fakt stalker, jakože ty fakt dohledáš každýho a tak, jako taky mám takový kamarády, kde řeknu jméno a nebo jenom to a jsou mi schopni najít jako Instagram, jo. Jméno, Instagram, jasně, no, ale ani to jméno říct nemusím, prostě ho známe od vidění a jo, jako takovou kamarádku mám taky. Taky řeknu, že je stalker, ale představa, že se potkám s nějakou, nebo v mém případě s nějakým cizím borcem a já mu řeknu jako jo, na stalking je spíš jako přijde mi to divný. OK. Ale OK.
No, takže poslední kapitolka nám zbývá, ale já jsem se do toho docela zažrala. Mě by zajímalo, jak by to skončilo úplně. Ale to se nedozvíme. A každopádně, jo. Uběhly 3 kapitoly a já stejně nevím, co si o tom myslet. Jsem zmatená. Hodně zmatená. A doufám, že se bavíte. Protože já se přitom... Já se trošku proklínám, že víte, co jsem sakra psala, protože je to mega divný. Ale jo, byl to můj hodně hloupý nápad vám to ukázat a tak to tu máte. Nezbývá nic jiného, než to přetrpět. Ještě, že vy na výběr máte. Vy to můžete vypnout, kdyby jste to nechtěli poslouchat. No nic, každopádně tohle... Už mám dost. Každopádně tohle bude pro dnešní videjko všechno. Já vím, že ta kapitola byla docela krátká. Nejdelší byla asi ta první a hlavně jsem u ní měla hodně keců. Teďka už je to takový jakože kratší, ale to nevadí, protože se to video stejně extrémně dlouho nahrává. Takže mě vůbec nevadí, že je to kratší. A jo, já se na vás budu těšit u dalšího videjka, doufám, že se vám to líbí. A můžete se těšit na poslední kapitolu 7 krásky. Zatím ahoj.